Malý byt, velká příležitost. Vítejte v srdci Posázaví, v krásném městě Ledeč nad Sázavou. A právě tady na vás čeká byt o dispozici 2+1 s užitnou plochou 47 metrů čtverečních, ke kterému náleží balkon s plochou 4 metry čtvereční a 2 sklepy. Dispozice 2+1 je tady řešená velmi prakticky. Samostatná prostorná kuchyně, světlý obývací pokoj, klidná ložnice a oddělená koupelna zajišťují pohodlné každodenní bydlení. Tenhle byt je ideální volbou pro ty, kteří hledají dostupné bydlení k okamžitému nastěhování nebo dobrou investici. Ledeč nad Sázavou leží na vysočině a její okolí nabízí krásnou přírodu, která přímo vybízí k procházkám, sportu i aktivnímu odpočinku. Podél řeky Sázavy vede oblíbená cyklostezka, kousek od Leč najdete vrchol Melechov nebo přírodní rezervaci Stvořidla. Do Prahy se odtud dostanete zhruba za 50 minut, což z Leče nad Sázavou dělá skvěle dostupnou lokalitu pro každodenní dojíždění. Kompletní občanskou vybavenost máte v docházkové vzdálenosti do 5 minut. Pokud vás tehle parádní byt zaujal, ozvěte se mi, rád vás vezmu na osobní prohlídku, kde můžete jeho atmosféru nasát naživo.